A nebo například tohle je další výsledek práce konkrétně této gravírky, která si velmi hravě poradila s tímhle naším logem. Rád bych vám třeba řekl něco konkrétně o této gravírce, která je jedna z těch nejoblíbenějších, protože je ideální pro někoho, kdo začíná s gravírováním a chce to vyzkoušet, ošahat, jak to vlastně funguje a zjistit ty jednotlivé funkce. Takže tato gravírka je, vlastně jsou dvě verze, máme na e-shopu novější verze a starší, tohle je ta starší, novější má trošku lepší funkci a takový víc futuristický design, ale v podstatě výkonově je to stejný i ta pracovní plocha. Tato gravírka se ovládá velmi jednoduše přes počítače, k tomu základní software, kde si můžete ten svůj obrázek vlastně v podstatě i navrhnout, tak, nebo nějaký text. A ten si přímo vygravírovat, samozřejmě s tím, že můžete regulovat v té aplikaci i výkon a samozřejmě sílu laseru. Je možnost ovládat tu gravírovací hlavu pomocí těch tlačítek, a nebo se to ovládá přes počítač. Takže samozřejmě čistě na vás, který řešení se zvolíte. Ale výhodou je kombinace obou dvou možností, takže když nemáte možnost být v počítače, tak to můžete ovládat přímo přes tady to. A u té novější verze je určitou obrovskou výhodou možnost používat Bluetooth aplikaci, takže to můžete ovládat i na dálku. A ještě bych rád dala tyhle gravírce, že s nima můžete například vytvořit tohle, tácky s věnováním. Výhodou, jak vidíte, je, že to nemá dno, takže se to umístilo pouze takto, vygravíralo se to a máte hotovo. A můžete v podstatě rozjet skoro pásovou výrobu, protože těch kousků vyrobíte spoustu. Ten laser vydrží pracovat dlouho, takže určitě to pomůže vašemu podnikání anebo vašemu koníčku.